fajn je fajn. Ko fajn je fajn. Je-li něčeho nadmíru, nemusí se to líbit vesmíru a tak hvězdnou škvírou do pořadu všeho s mírou. Dobrý den, jsou tady zprávy. Údajný eskimácký hacker Pakulin byl vydán z husitské lidově demokratické republiky do indiánského vévodství za velkou louží. Prezident HLDR Piloš Mazán byl dosti naštván a ministr podjatosti byl pokárán. Pakulin mezi tím nelenil a hacknul stránky Hradu Podhradí a také výrobny prezidentského likéru ve Varlových Karech. Na sociálních sítích se objevil nový název likéru Pilošovka. Přeshraniční spojení mezi městy Pranice a Bad Pflaster se dočká změn. Podél celé trasy budou zřízena pískoviště, na kterých si mohou bez omezení hrát děti i dospělí. Silnice sice bude stát za prd, ale bábovičky nám budou slušet. Jako první si svou bábovičku založila velitelka Varlovarského kraje Janka Divocemecová. Slavnostní zahájení mělo být pohádkově laděno do Sněhurky, ale jak je znát ze záznamů, nesehnali sedmého trpaslíka s rýčem. Nový pořad Velké malé televize se Silákem Česťou Muromcem bude pokračovat pod novým názvem. Škody na zařízení restaurace, kde Borec vařil, dosáhly astronomických výšek. Rozbité vstupní dveře, kuchyňské zařízení rozlámané a tak dále a tak dále. Do škod je nutné započítat újmu na psychice, personálu a hostů restaurace, kdy většina si dodnes vybírá zdravotní dovolenou a navštěvují psychologa. Navíc se šeptá, že Česťa vyjedl kompletně obsah všech ledníček. Pořad se nově bude jmenovat Zvedající Kazimír. A máme tady zprávy ze sportu. Krajské kolo recitační soutěže má své vítěze. Udýchaní recitátoři doklopítali na stupínky vítězů poté, co ve svých disciplínách předvedli nadlidské výkony. Až ti dominovali v hodu slovem, zbytek účastníků ve skoku ve verši a v rozklétání souvětí. V porotě zasedli herec Jindra Poklopec, známý svou vstřícností k tradičnímu českému moku, a pedagog Romča Pobledník. Znavené ratelosti rozvezli k domovu pod kyslíkovými přístroji jejich rodiče. Novináře Sabrinu Plonkovou a Jarouška Plentu začali vyšetřovat Sherlockové z kapitánské inspekce nebezpečných sborů. Údajně vedou kacířské tažení proti Andrejko Hrabišovi, premiérovi zatím zatímní vlády bez důvěry důvěrně důvěřující. Andrejkovi se to nelíbí, neboť jeho sídlo zvané Vlaštovčí hnízdo je terčem útoků. Zejména piráti ostříhaného Váni Škraboše si neberou servítky. Je navrženo upálení novinářů na hranici policejních spisů, zbytečných sbírek zákonů a škváru zvaného ústava. Počasí, co dodat? Duben, ještě tam budem. Hejte, tak zůstaňte i v květnu tam, kde jste, a neřešte počasí. Naschle!